Počkej, na to nám šána, vajca. Normálně. Je to zaregistrované? Propiska, ty máš úchylku na propisky? No, poď hore. Počkej, to robí. To se vytáhnu. Nedám čo! Ináč, jak to bude vyzerať na YouTube? Jak keby si... Tak ma obťažovala žena a on ne, a ne, nedá. On nechce. Dajno. To je všetko, len taká malá. Jdu do pasára, tady já. Záber. Teraz vidíte, že je princezné a teraz spravím záver na jedno jebka. Ty z toho, čo máš dať? Chceš tohto? No. Čo, vyťahni to von. Nevím, proč nemůžu někam hrát.